Valve nám vrátilo CL Bob, také zvýšili FPS a přidělali skoupy. Giveaway je na konci videa. Valve nám v posledním updateu přidalo nový příkaz CL Use New Bob. Pokud si hodnotu nastavíte na 1, zbraně se vám teď chýbou o dost méně, nebo mi to tak aspoň přijde. Není to ten stejný příkaz jako z CSGO, ale Valve se tak nějak snaží nastouchat komunitě. Je mi jasné, že někdo bude mít stále výhrady, že nepřidali zpátky normální CL Bob, ale podle toho, jak Valve postupuje, si myslím, že ho ani přidávat nechtějí. Opět toto je věc, kterou se od Valve asi tak jednoduše nedozvíme. A teď něco o sponzorovi. Sponsorem dnešního videa je skinsmanky, kde můžete velmi jednoduše a rychle tradovat své skiny. Pokud kliknete na tuto ikonku, zadáte můj kód 3B, tak dostanete až 5 dolarový bonus při dalším tradeu. A navíc, pokud vám pochybí peníze na trade, tak se můžete dobít s 35% bonusem díky využití mého kódu. Skinsmonkey přijímá širokou škálu platebních metod a kdybyste neměli zrovna co tradenout, tak se můžete účastnit pravidelných divejí, které Skinsmanky pořádají. Link je v popisku videa. Nový update přinesl mírné předělání skoupy. Dříve nebylo plynulé, když jste skoupovali, ale to by teď mělo být opravené. Co je ale horší a osobně mi to dost vadí, je fish eye efekt. Nevýhody, které mě hned napadají, jsou brání pozornosti a vidění míst, které byste dříve neviděli. Na těchto klipech jde vidět, jak u okraje skoupy to deformuje CT, ale zároveň bych toho v okně neměl ani vidět. Doufám, že to Valve odstraní, případně přidá nějaký příkaz, aby se to dalo alespoň zmenšit, protože mi to vypaluje oči. Teď konečně ten FPS boost. Tower nám udělal testy a po tomto updateu FPSka vyskočily zpátky, než byly před Arms Race updatem. Dost lidí se na to stěžovalo, takže je dobré vidět další boost. Samozřejmě by bylo ideální boostovat FPS co nejvíce, aby i slabší počítače dokázali rozjet CS2. No, tak se můžeme do budoucna nechat překvapit. Nakonec tady máme přidělený netgraf a opravení Anubisu. Netgraf už není netgraf, ale tato šílenost. Celý příkaz máte v popisku. Musím říct, že teď vypadá o dost líp, takže za mě určitě W. Také tento silný boost na Anubisu se dočkal fixnutí, ale kdo ví, kolik takových podobných boostů ještě ve hře najdeme. Nezapomeňte se zapojit do měsíční giveaway. Více informací naleznete v popisku. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj.